Naprosto čus lidi, jsem Konan, vítám vás u 7. posledního dílu gameplay série na hru Call of Duty Advanced Warfare. Minule se Irons rozhodl po tom, co jsme zničili jeho Manticoru, udělat svůj záložní plán, to znamená dobít USA a ostatní státy, aby to nějak vyřešil. Chtěl zničit třetí flotilu, ale my jsme mu v tom zabránili a nějak jsme to tom Golden Gateu, to San Francisca, nějak zachránili a pak jsme se rozhodli ho zlikvidovat, což má centralu v Novém Bagdádu, což už jsme tam byli, protože jsme odtamtud utíkali, když jsme zjistili, že ví o těch útocích. Takže jsme tam šli, bohužel se ukázalo, že Manticoru ještě měl, takže to na nás použil, takže jsme se dostali na frak a teďka jsme v takovém zajateckém táboře, což je předposlední mise a poslední mise mu dáme co pro to. Takže promiňte, že jsem na začátku byl takový trochu jako delší kecání, ale ono to někdy musí být. Počkej, tady si dám hodnocení pryč a jdeme. Teďka jsme v zajateckém táboru a musím jít, protože oni jinak mě zmátí, protože exovalečník. Normálně jsem četl komentáře na databaze a někdo si myslel, že to je robot. Že to je normálně robot, kámo. Jenže roboti jsou až Black Ops 3 a Infinite Warfare. Tady to mě dělené. Jenom drony a exovalečníci. Až tak? Ježiši. Iron zešilel. Doslova obětoval centrum města. Jenom aby zahnal tu armádu. Ježiši, ti Atlas chlapi jsou docela agresivní, jako. Klid, hoši, klid. Ano. Ty vypadáš drsně, kámo. Proč máš helmu jak z Infinite Warfare? Máš problém, mor? Asi má nějaký problém. A tady to nevypadá špatně graficky. To je jeden z hezčích levelů. Graficky. Pořádně, ty se ale dost vybíjejí zlost. Na nás. Čiče, já tady je to nějaký máznutý, jak kdybych měl něco s rozlišením. Prostě ruce mám takhle, kámo. To vypadá, jako kdybych byl duch a měl jenom ruce. Co to je, more? Vidíte to, jako to je úplně divný, jako. A jak to tak drží ty ruce, kámo? To je divný. Co máš za problém? Ždu. Kámo, ten typek má normálně psychickou poruchu, nebo já nevím, nějaký problém má. Oni jsou ti policajti, ale vypadají, jako kdyby byli z Infinite Warfare normálně. Oni nemají exoskeleto normálně. A můžete nás přestat mlatit, kámo, že to trochu trapný. Teď nás dají do PC, jak za druhé světové. To by bylo až moc přehnané. Co to je? OK. Zajímavé. Teďka to budeme viset. A teďka nás ten chlapek zpracuje. Morfiem, nebo co to je? Nějakým oblbovákem. OK, takže jsme hezky usnuli. Jinak zbývá ta mise a poslední a typu, že to bude tak na hodinu, no. Protože vím, že poslední mise je dlouhá. A má otevřený level, jako. Stejně jako ta minulá, co byla v Novém Bagdádu. Ale Irons, Frmeček. Failure is not something we tolerate here at Atlas, so I'm disturbed that three of my best contractors have failed so miserably. But that's the way it has to be. The wheat from the chaff, the strong from the weak. The ancient Spartans knew the true meaning of warfare. But that truth has been lost to us for two millennia. What of your son, Will? What was he? Wheat? A chaff. Will was the victim of the misguided policies of the United States government. Will died fighting for what he believed in. Of course, the tragedy is, dying for what you believe in doesn't make it true. You're not young, but you are strong, Cormac. So I give you 20 minutes to bleed out. Time enough to consider whether it was all worth it. Hmm.
prodigal son returns. I believed in you. I gave you a second chance. You're nothing like Will. Jsem úplně zastrašený, úplně mě Iron zastrašil. Ten jeho pohled, kamu, já jsem myslel, že bagnutej. Ty jeho oči nebyly bagnuty. Tak hnusně do rozkroku, nebo kam to dostal. Nevím, ale bylo to hnusné. Hle, a jo, takhle. Pitomci si nechali zlikvidovat jak pitomci. Hele, Gideon to prostě zmlátí a on je zas filmeček. Já takhle má nepoznám někdy v té hře, jo, je to filmeček. No to je jedno, prostě už to okomentuju. Tak jdem. Gideon nás vyvěznil, ale on má postřelený asi rozkrok, nebo možná koule, nebo penis, nebo já nevím. Ale drží se za nohu. Nebo možná ledviny, játra, nevím. Ale dostal to do hnusné části těla. Jdeme. Utec z vězenského komplexu. Nevidíš, že tu vůbec nejsou kamery? Doslova Irons za 40 let nemá v takovém komplexu kamery. Tak jako to, co je more, jako... Tako... Korporace, co nemá... já najednou můžu ležet? Od kdy? A jo, vlastně to jde od začátku hry. Jsem blbej. V každém kolu v Duty to jde. Kdo je tam? Karkulka? Vlk? Nadržený... Trihard? Nejenom ten pitomec. Skriptovaný. No a teďka ho prostě vypustí Gideon, hele, seduj. To kamu, to bylo drsný, jako. Mám si oblec jeho exoskeleton. A nevím, jaký je, jestli útočný, nebo nevím. Atlas pistole. Okej. A že ta ruka je ještě pohoděná. Aha, takže to je specifikum předposlední mise. Mám pokaženou ruku, takže musím střílet přesně. Víte, co mi vadilo, jak nás mučil ten Irons, že Mitchell nepromluvil, protože on mluví jenom ve filmečkách, což je trochu jak metru Artyom. Mluví jenom v loadingu, tady jenom ve filmečkách. Je to divné řešení. No. A jo, on to drží takhle. Zajímavé. Čuči, je zajímavý drží tu pistoli. Aha, tak jdem. Jak běží. OK. Nevím lidi, jestli je zabiju na jednu ránu. Ale Gideon je na jednu schopný, na jednu nemá slepé. Jak to? Aha, doslova, jo, takhle. Já vystřílím zásobník a musím si vzít jinou zbraň. Hustý nápad. Ale najednou nemám mířidlo u té zbraně. A nějaké plány tady jsou. Nějaký vědec. Co je zase tohle? Aha, on má ještě mantikoru. Aha, všechno je naplánované. Jak jinak než Amerika, protože zbytek světa neexistuje. Au. Jo, takhle, jasně. Ale jako pistole neexistuje, nebo co? Nevím, asi ne. Nazdar. Všichni mají UMP a všichni mají rozšířený zásobník. Zajímavé. OK, tady je ta mantikora, nebo to jsou prostě plynové komory, jak za druhé světové? Nevím, ale tohle není koncentrační tábor, ne? Doufám, že ne. Jak se mi buguje citlivost, až je pohodě ta citlivost? Nevím. Jdeme, let's go.
Teďka po tomhle bych si dal Infinite, ale musel bych ho koupit, ale on je levnej. Infinite se prodává hrozně brzo už levnej. Protože se považuje za neúspěšný díl, ale mi se líbil. Líbil se mi multiplayer, zombie mod a tak no, co je tohle? Aha. A co to jako je? To jsou jako lidi v pytli? Netuším. Jdeme. Hej, ta grafika je nějaká divná dneska. Ona je nějaká divná, kámo. Hej, jak to mám nastavené dneska? Vysoké. Teďka... Ale mi připadá, že tady je něco jiného. Divné. Divné. Mi to chrma připadá také maznuté dneska, ta hra. A zpět ten jeráz je obrovský, protože prostě nemůže druhou ruku používat. Jasně. OK, co to bylo? Jako všichni mají UMP s rozšířeným zásobníkem, to co je more? Promiňte. A jo, a tohle. To nevím, jestli jako samopal nebo útočná puška. Možná to bude lepší. Jinak je to ta blbka, co střílí po pěti. On se ten Infinite brzo prodával za levno, protože oni to považovali jako blbej díl, ale on ten díl byl dobrý. Kampaň se mi líbila. Multiplayer byl v pohodě. Protože naposledy jsem multiplayer hrál u Ghostu. Tady jsem ho nehrál. Ani v době vydání. Teda v době vydání jsem to nehrál, já jsem to koupil až 15 nebo 16 toho hru tady toho. A to jsem multiplayer nehrál. A teďka to ani nemám chuť zkoušet, jako zkoušel jsem to, nějaké servery to našlo, ale proč bych hrál taky starý Call of Duty multiplayeru lidi, když si můžu zahrát Cold War nebo Modern Warfare. Jako chápete, ne? A takže budu hodnotit jenom kampaň, pouze kampaň, ale to jsem dělal i u Ghostu, no vlastně jo, u Ghostu jsem to taky dělal. A tam jsem multiplayer hrál, zabil si neozbrojeného nepřítele. Z těch posledních multiplayerů Call of Duty jsem hrál člověče, já si musím vzpomenout. Já si vzpomenu. Modern Warfare, ale to jsem hrál na pirátském serveru, co ještě nějak hackli v té době. Před 9 lety jsem byl šťastný jak blecha. Z toho, že to hrál jsem na hacklem, kde byli i cheateri, člověče. To možná to znáte a pak to zrušili. No a pak jsem hrál multiplayer čviče Ghostu, ten mi vůbec nešel v době vydání, jsem to hrál. A ono mířidlo, když jste měli takové mířidla, takové náročné mířidla, co hodně přibližovali, tak to sekalo úplně, jinak se to hrát dalo, ale ten multiplayer mi vůbec nešel a on mě hlavně především ani nebavil ten multiplayer. Všichni byli totální skilleři a to jsem hrál nějak v době vydání, ten týden, co to ještě vyšlo, ne ten další týden. Ale člověče, jako všichni totální skilleři, tak jsem se na to, no, vybodl. A pak jsem hrál multiplayer až Infinite, no. Advanced mě nějak ten multiplayer nebral, no. No a ten, no... Zajímavé, že tady mi řidlo použít může. A Infinite jsem hrál multiplayer na PlayStation 4, no, to jsem zapomněl říci, já jsem to odehrál na PlayStation 4. No, to mi bavilo, zombie mod i multiplayer, a docela mi to šlo i multiplayeru, já jsem koukal kor na gamepadu, ale fakt mi to šlo, jako. No a pak jsem hrál až multiplayer, člověče, toho. Toho, jak se to jmenuje, to Modern Warfare, ale to Warzone. Nehrál jsem ten, no protože Modern Warfare nemám koupený, ani jsem nehrál kampaň, takže tam, ale prý je dobře chválena. Cold War je prostě divný. Black Ops 3 jsem nehrál, takže to si musím zakoupit, ale multiplayer nevím, jestli bude někdo ještě hrát. Ten je chlap nějaký agresivní. Co tady dělají s těma lidma? Jak jinak? Co tady dělají s těma lidma? Mě by to zajímalo. Tak jdem. Tak dělej! No já nevím, to je ještě tak na půl hodiny, člověče, ta hra. Jo. No nezní. Kde jsme to vlezli? Gideone?
Tepec, bezva. Jsem rád. Musíme jít. A co mám jako dělat? No? Čověče, tady jsou úplně low textury, já tam mám vysoké nastavení, čověče, to co je more? A to dělá ta hra? Ne já. Já to mám dobře nastavené. Divné. A nevím, jestli Black Ops 3 multiplayer někdo hraje, když je na to už Black Ops 4 a Black Ops Cold War. To já nevím, lidi, jestli hraje někdo Black Ops 3 multiplayer. A co je? Najednou to někdo odpálil. To co je za haldy? To bylo ochlup. Tak jdem, kámo, už bych chtěl do poslední mise, protože mám plán to dohrát ještě. Šiši, jde to smé pro boha. Sluneční svět. Jo, to bychom měli. Gideon. A ona to říká Gideon. Ne Gideon, ale Gideon. Jako Gideon, chápete to? Gideon se to říká. Ne Gideon. To jsem dobře zabil toho chlapa. Kdybych na něj oplýval. Jak on střílí z toho pro boha. Už mi tenhle čas nudí. A všichni mají rozšířené zásobníky, protože... Jasně, aby to nahradilo nabíjení. Jasně. To je trapné. Najednou všichni mají rozšířené zásobníky. Jaká náhoda. Tak to byl trapach. Viděli jste to. A doslova všichni. Jako... To je takové trapné. Tady je to lehce pěkné. Lehce, říkám. Umři! Já jsem tak blbě tam šel k nějakému blbečkovi. Víte, co je nejlepší na tom blbečkovi? On byl ode mě centimetr a myslel by mě takhle. Chápeš? Ne, on prostě do mě střílel z centimetru. V reálu by jsem tu zbraň měl za hlavu, takže by mě ohluchlo jako grot. A to je prostě blbina. Taková zbytečná smrt. No... Nemůžu používat tu ruku, protože Iron si ji zneškodnil. Aha. Takže, no, nůž, bezva. Jsem rád. Promiňte. Jak si běží. Ale tohle používat nemůžu, můžu používat jenom jejich pistole. Ty to kope jak drak, když to držíš jednou rukou. Tak jako je Terminátor, no tak je to samopal. Ach jo, no je to problém. Aspoň bullet time můžu používat. Bez, on to přežil. To je špatné. Bezva. Bezva. Nechápu, proč mluvím tak potichu dneska. Ale já to chci dohrát, more. Teď to musím opakovat celou část, protože prostě jsem najednou úplně retardovaný, hlavně že před rukou v laboratořích jsem to úplně zahrál, jako. Už 20. minuta jsem téhle mise, jako, to jsem myslel, že téhle mise je krátká. Ne, není zrovna. A ta poslední nebude taky krátká. Bezma. No. Zemři. A Gideon je najednou úplně neschopný. Gideon je úplně neschopný najednou. Najednou je z něho úplně blbeček jako. Ale hlavně, že před rukou úplně zabíjal všechny. Nemám granát, bezva. Jsem rád. Ne, on si vzal to samý. Já rodím z něho už jako. Gideone, pane Gideone, zabijte někoho. No, nebaví mě to teďka jako upřímně jako, je to trapný akorát. Všichni jsou hrozně odolní jako. Ono by to nevadilo, když máte jeden zásobník, tak je to trochu problém jako. Mám nůž, bezva. Jsem rád. Ty jsi je nemák? Ano. Tak to nemám šance proti ním. Nic, prostě nic jako.
Nic tu není. Tady. Mezo. Tak kde jsi? Najednou si je zabil. Bezva. Najednou je zabil jako lidi, chápete to? Gideon je zabil. Budu říkat Gideon. Tak ona to, Ilona to tak říkala. Gideon. Gideon. Samé Manticory. To jsme je moc dobře nezničili. Ale musím mluvit hlasitěji, já mluvím úplně potichu. Mor. No, to jsme dobře zlikvidovali tu Manticoru, když jich tady má mraky, úplně tisíc jich tady má. No nekecej. Doslova jsem netrefil nic. Nevím, kdo mi střílí, jestli to je Gideon nebo moje duše. Doufám, že ne moje duše. Nedostal jsi se do vrtulníku. A já jsem v tom vrtulníku, u toho vrtulníku byl. A ten vrtulník, a jako to je časované teďka, nebo co? Vrtulník, aha. To je časované, a jo, to bylo časované. Bezva. Letíme. Filmeček. On your feet. Watch it. Still looks functional. Dařbůh, počkej, já to můžu použít? Super, já budu exovalečník, kámo. To ještě nebylo v té hře. Hustý, hustý, tak Iron Man. Tak Iron Man, člověče. Spolubydlící tady jde řvat, jsem rád. Hustý. Jsem exovalečník, mor. Super, co umím? Co umím? Co umím? Nic, bezva, jsem rád. Hustý. Kamu, oni jsou bez zbraní, nebo co? Rotačák mám, bezva, jsem rád. To je nějaký vybušný, jako, ne vybušný, ale má nějakou vybušnou munici ten rotačák. Přehřátí, bezva, jsem rád. Kamu, jak jsou úplně bez zbraní. Ale to mám nějakou vybušnou munici v tom rotačáku, ne, jako, aby to střílelo tak, jako, že by to úplně vysypalo ten jeep, jako, to se mi nezdá, ale tohle je luxusní část. Akorát, že se to furt přehřívá, jako. Co to je, nějaký sub... Jo, rakety. Jasně, mám ještě raketomet. Jasně, G. Ještě jiný raketomet, bezva. Kolik toho mám, jako? Musí se ten kulomet furt přehřávat, už mi to... Je mi z něho zlé. Já mám jí skákat, mor. To jsem nevěděl. Ještě ty pitomé drony tu jsou, jako. Ty je nemůžu zničit? Asi kvečkem, že? Jo, kvečkem. Protačekem to nejde. Ty kamo, jsou tupí nebo ti je nemáce, jako tady ti chlapi z Atlasu pobíjí jak pitomci, jak kresy tu pobíhají, jak potkání, jak takový štůři normálně. To je taková krysa tady tenhle, ten. A najednou se tady rozpadá prostě prostředí, oni tady naskriptovali, že tady tenhle barak půjde rozstřílet, jako. Jinak to nikde jinde nejde. Ty jsou úplně vyděšení k smrti, kámo. Přeraží. A co mám přerazit? Tebe? Tě přehnu a přerazím tě, Gideone. Teda Gideon. Já to říkám tak, jak to říká Ilona. Jenže ona je ruská, takže to může říkat špatně. Nevím. A tohle se přehřívá jak drák, jako. Čověče, to uvidíme ještě na jeden díl, protože když to budu... No, uvidíme.
to gang exovalečníků, kámo, jako to nepochopíš, jako. Normálně 4 exovalečníci. A já jsem jenom jeden. Což je špatné. Pro mě. No. Jeden lehnu, nehlehnu, pořád žije. Jo, už je mrtvej, bezva. Ještě 3. Ještě 3. Ježiš, jo, není mrtvej. Teďka je mrtvej. Ještě tady ten krasavec. Raklavec. Jo, to bych mohl, jo, to bych mohl. Zahrát GTA 5 kampaň. Teďka, když to na Epiku dali zadarmo, no možná bych mohl, ale bych si dal 4, protože tu jsem hrál snad v originále. Počkej, tu jsem dohrál jenom jednu, ale v angličtině. V češtině ne, ale ta 4 je taková retardovaná. Jdeme. Ale, a tam nemůžu, tam vlastně mluví ten kamuš Lamar o tom Franklina, to slovo na N a furt to říká dokola, jako. Nevím, jestli by to prošlo na zpeněžení. On to furt říká, jako dokola. On to říká každé větě 3x, jako. Což je problém. Na jednu civilisty jsem mohl zabít. Zajímavé. To je super část, to je úplně libová část, jako. Já můžu normálně dát někomu pěstí. Teda rotačákem. No, tak to vytáhni. Tahej. Jsme venku. Akorát nevím, kde je Cormac a Ilona. Skriptovaně nám to zničili, protože to už vlastně nepotřebujeme. Nepotřebujeme to. Vezmu. Doufám, že mám ještě tu robotickou ruku, protože ji budu potřebovat na finále. Gideon. Aha, přiletěla kavalerie. Dař Bůh. To je dobře. Tam jsou. Jako ty, nebo jo? Ilona grabla na kladák. Jdeme. Čiviče, to je tenhle moment, teďka bude filmeček, který já si nejvíc pamatuju z celé hry, když jsem to poprvé dohrál. Tak za Advanced Warfare si nejvíc pamatuju teďka, jak jedou tím nakladákem. Nevím proč, lidi. To je největší vzpomínka, co na tu hru mám, jako v zajetí. Jo, ok, další zastávkou je nový Bagdad, opět. Musíme zastavit, aby odpalil Irons ty rakety Manticore. Jdeme na to, jdeme do finále. Let's go, doufáme, že to dám za půl hodiny. Ten poslední level je hrozně otevřený, jako. Nebo si to pletu právě s tím minulým? S tím Bagdad, jako když jsme tam byli poprvé? Nevím. So what now? Now we finish this thing. We're the only ones who can stop our hands from launching Manticore. It's 3 of us. Against an army. It's suicide. You're right. But it's what he would have done. Got any ideas? Just one. Takový blbý filmeček, kámo, proč jsem si to zrovna pamatoval, ten filmeček, jako. Já vím, asi proto, že umřel Cormac, no. Máme na to půl hodiny. Což vy víte, protože byste měli být po lukce videa. Nebo jste to vzdali v první minutě, jako všichni. Ale to je víceméně jedno, protože já to prostě musím dojet ještě dneska. Pak musím jít tam dolů pro ten předmět, ale mě se tam nechce. Protože nejsem zvyklý, ale to je jedno. Teď to musíme dohrát.
typuju, že to je půl hodina, celá ta mise. Keci 10 minut, takže hodinu 10. Terminus Nový Bagdad 8. ledna. Exotype Asset. Jo, vlastně, takže já si to pletu. Tak jdem na to, jdeme na to, já si myslím, že to je filmeček. Hej, a tady ten Nový Bagdad vypadá úplně blbě, jako. Let's go, a jo, vlastně, takže to nebyla ta, jo, jasně, ta otevřená mapa byla v minulé misi. To je předminulé, kdy jsme byli poprvé v tom Bagdádu. A jo, vlastně, úplně zapomněl, člověče. Takže tohle není úplně otevřená mise, nebo je? Já už nevím, člověče, já si pamatuju, že Nový Bagdad byla otevřená mise, ale asi ta první, co jsme už tady byli. Je, proč to tady najednou vypadá tak blbě, člověče, ten Nový Bagdad? Té druhé misi, co jsme tady byli, to vypadalo hezky, a v té první, kdy jsme utíkali taky. Ale v té finální třetí, kdy jsme tu po třetí, to vypadá docela blbě. No a fakt, jako, teďka si připadám, jak kdybych se koukal na Ghosta, jako. Což není pochvála, jako mimochodem. Nevím. Musí zaplnit nějaké automatické textury, nebo já nevím. No ale vypadá to hrozně. Já vím proč, protože tady je moc objektů, tak to museli nějak jako vymyslet, aby to PlayStation 3 dával. Teda to je hustý, prostě letíme ve vrtulníku a totálně to tady hrubeme celou Ironsovou armádu, jako. To se mi líbí, jako, to je můj styl. Podržením, let's go. No takhle. Hustý přímo do vody. Já jsem Iron Man, nebo co? Ne, to byl ten někdo jiný. Počkej, jak se jmenoval? Nevím. Jdeme. Aha. OK, ale tady je konec hry. Tady je konec hry. Tady je nějaké... A jo, vlastně. Mimochodem, hlavní postava neřekla Gideon, ale Gideon. Tak jak se to říká, proboha, to jméno je úplně retardovaný. Jeden říká Gideon, já říkám Gideon. Gideon, už nevím, už jsem z toho jména úplně zničený, jako. Budu říkat G prostě. Po zbytek videa budu říkat G prostě. Pan G. Slyšeli jste to? Gideon. Zase řekla Gideon a hlavní postava říká Gideon, tak jako Gideon říkal. Nevím, nebudu říkat pan G prostě, teda G. Protože to je lepší než tak, jak to říkají. Jinak jsem si všiml, že Black Ops 3 stejně jako Cold Waru, jako Black Ops Cold Waru si můžete vytvořit postavu. Ne vytvořit postavu, ale může vaše postava mít jakýkoliv vzhled, člověče. Což je zajímavé. Iron se tady nějak zatopil, nebo to má být metro tady tohle? Nevím. A ještě musíme dolézt do toho mrakodrapu, kde je Irons. Jdeme, jdeme, běžíme, běžíme! Ty úplně speedy dávám! Kamu jsem neviděl, že ten obrněný oblek tomu říkají. Já tomu říkám exoválečník. Kamu, ale proč mají lasery? Proč mají lasery, mor? Co jsou jako zač? Bezva. Jsem rád. Nejtěžší odpor, logicky, protože konec hry. Úplně nejtěžší. To je dobře, úplně chválím vývojaři, že na konci dali tohle, jako. To je předposlední mise i poslední, je to prostě luxus, takhle chodit a rubat to jak drák, jako. Vlastně je to logické, protože on hlavní postava má problém s tou robotickou rukou, jak by si to opravila? Jak by asi si opravila ruku, když šla okamžitě do akce, protože za dvě hodiny, už tak za hodinu, možná za půl hodiny, odpalí tu mantikoru. Takže jiná možnost není, než prostě vlézt tady do toho. Jdeme, prostě to totálně rubeme a GD, teda pan G je taky docela narubanej v tom. Děláme prostě totální petelice, kam oni vůbec nemají šanci, jako.
Oni tu jsou jako terče jenom. Jako pitomé terče. Nechtěl Iron se radši nasadit nějaké roboty. Nebo drony aspoň. Nějaké super nabušené drony jak v Legionu. Aby měl nějakou šanci přežít, jako protože takhle to totálně rubeme. Nebo kdyby na nás naházal jenom exovalečníky, všichni by byli v tomhle brnění, kamo, to by bylo totální trash, jako. My bychom neměli dostávat žádnou 4 minuty už do odpalu. Hustý. To jsme jako, jak řešili dlouho to, tady ty obleky, jako. Jeli jsme do toho Bagdádu, to je třeba hodinka. Jasně. Než jsme vlezli do obleku, než jsme přiletěli, tak to vychází, no. To typuju, jako, já nevím, jako. Ty kamo, úplně runner, jako. Kamo, tady to exploduje, vůbec to necuká, jako. A pak je scéna v laboratoři, kde se nic neděje a vůbec, a úplně FPSK jdou dolů, jako, chápeš to. A tady je totální masakr, rubanice úplně a nic, jako. Tak to, co je more, ta optimalizace byla taky, jako, z jiné dimenze, asi. Ty nejlepší jsou tyhle raneři, oni si myslí, že když poběží, tak je netrefím, jako. Oni si to myslí, jako. Neříkal exovalečníky? Ach jo, tak to už mají šanci. Protože přiběhl exovalečník. A běží jak největší bodeček, jako. Úplný Terminátor. Terminátor Hadr, jako. Ach jo, už to nabili. To už odpálí teďka. Ježiš, ještě druhý exovalečník. Vezla. Teď mě to fakt baví jak drak, jak mraky. Akorát, že mě teďka malem zabili. Musíme se dobít. Tak opitomí exovalečníci. Ještě, že tu jsou, protože už bylo moc easy. Bylo to jak na střelnici. Ten exovalečník je fakt drsnej. Přebití. No. Lehni. Lehni exovalečníku. Lehni. Další trapaci, další exovalečník. No. Ty zase běžec? Kamu, on si fakt myslí, že když poběží, tak mě tak ho netrefím. Jasně, kámo. Tak si zjde nebec další exovalečník. Tužec tam pátej. Ty ta... Má fakt dobré zbraně, jako tady to brnění. Akorát, že oni to neumí používat, jako ti exovalečníci. Aha, takže poběží, tak mě zabije. Je mrtvej. No, popadejte, hoši. Nasleduj, aha, já si myslím, že mám mít jako nějak random. Ten to vůbec neumí používat, pro boha, radši běžel. On si myslel, že tak mě zničí. Že doslova, když naběhne centimetr ke mně, odpálí raketu, tak ho tím, tak mě prostě tím zabije. Akorát, že by ho to roztrhalo na kusy, jako. A mě možná trošku taky. Tady, no, nebudeme... No, nekecej, Ilono. Jdeme, musíme jít. Minuta. Jsem si říkal, že to už bylo tak 5 minut snad, jako. No to... Že to už je, chápete, říkali 4 minuty do odpalu, já jsem si říkal, člověče, pocitově už je to tak 5 minut, co tu rubeme, jako. Rychle, odpal bude za 30 sekund. A ty než, kamu dělej, dělej. Že za chvilku odpal za tak 20 sekund, možná dřív. Dělej. No konečně. Tyhle quick time eventy, to je more. Doufám, že to je poslední dílu Call of Duty, kde ty quick time eventy jsou. No tak skočíme. A jo, já to musím dělat, jako. Ježiši, proč si tam skočíme a uděláme to interně, jak se říká ve Watch Dogs serii. Uděláme to prostě fyzicky. Jiná možnost není. Není zbytí. OK. My jsme nějaké chladící jako větrací chodbě, ne? Nevím. Tak ne, a je to v pytli. Asi je to v pytli. Přišli jsme pozdě. Tak teď jsme jak Iron Man. Bohužel nás to odfouklo. Pitomá raketa už vyletěla. Je to v pytli.
Je to v pytli. Ach jo, hustý jak Iron Man, kdyby jsme byli. Jak se buguje ta grafika? Nebo to jsou nějaké stíny? No, ještě to nevyletělo, more! No, střílej do něčeho, nechápu, do čeho mám střílet. Do čeho mám střílet? Nevím, jo, ono to bylo jedno. Fuj, prostě jsme to zničili, ty rakety, prostě ten motor, nebo jak se to jmenuje. Teď nevím prostě, ale neletí to, protože je to v čudu, jako. Ale zničili jsme si exo-obleky, což je blbá zpráva. A to byla jediná raketa, co odpalil, jako? No nekecej. Pane G. Hej, to byla taková rubačka předtím, než jsme tu raketu zničili, kamo, to byl masakr. Filmeček je. Je filmeček, more, tak proč to skrývám, když stejně gameplay? Já to skryju, myslím si, že je filmeček a pak je hádejte co gameplay. Vždycky to tak je, vždycky mi to nás vybejtí ta hra, jakákoliv, a pak si říkám jako, kámo, je filmeček a je gameplay. Bungie to zvládne sám. Tak stejně tu nikdo není, jo, tady. Ty jak najednou to dělá zpětný ráz, jak kdyby to byl, já nevím co, jako nějaký magnum. Vidíte, najednou to bude kope, ta pistole. To je blbeček, jako. Co to bylo za retarda? Lehnul jak blb. A to nechám lidi, protože pořád nedokážou rozeznat, co je filmeček a co ne. Filmeček považuji to, že nemůžete hýbat s kamerou. Když můžete hýbat s kamerou, tak to filmeček není. Jako je, ale může, ale je takový, že se neskryju. Ale to je jedno. Nevidíš, že spolubudící demoluje nabítek? Hej, člověče, to ale už jsme tady, to už je úplný konec. Ta mise byla docela krátká tady tahle. Okay. Člověče, to už je hned konec? Takže ta mise, kde to bylo otevřené, byla ta předposlední, no ta druhá, kde jsme byli v Novém Bagdádu. Když jsme tam byli s armádou. Aha, já jsem myslel, že to je ta finální. Já jsem si to blbě pamatoval. Hello, Angel. Don't you fucking move. I could ask the same of you. He's hacking into our exos. Come on, ammo! You rely too much on those things. The city is falling, it's over. What I have started won't end with me. It's bigger than me, and it's certainly bigger than you. You think I'm a monster? That's only because you don't have the conviction to do what's necessary. Necessary? The attack on America? Unleashing Manticore? Killing thousands of innocent people? I'm saving the world from itself. When there's no one left to challenge Atlas, there will be no more wars. There had to be sacrifices along the way. Twisted fucks throughout history have used the same argument. I don't know who stopped the launch. They'll bring this entire building down on top of you. I could have killed you in the prison camp. I could kill you now. But I won't. I'm not a monster. Mitchell, try to hit the release on your exo. Dobře nás nahekoval, Moore. Jo no, teďka bude litovat, že mě nezabil, jinak v tom táboře i teďka. A jak řekl, nejsem monstrum. Hezké. No, rebootuj. Hej, čuči, to už je konec a myslím, že ta poslední mise je delší. Jak to z nich spadlo, teda jak to z něho spadlo.
pak, jak kamus, jak kdyby byl socha, jak kdyby byl socha. Je to už úplně finále. Já jsem šokovaný, já si myslím, že to je delší tam, jestli ta poslední. Ne, a to byla dobrá akce, jako. Jak utíká, jak utíká, jak srap. Jeho poslední voják, což je boss fight. Forma boss fightu, to byl rychlý boss fight. Iron si, už neutečeš, kámo. To je konec, no. A on se drží zrovna za tu robotickou ruku, teda kybernetickou. Stejně jsme spadli. To bylo špatně. Aha, lidi, to bylo špatně. Já se nevidím, že ty quick time event, more, ty quick time eventy jsou ale rakovina jak prase. A co mám mačkat? Já jsem měl něco udělat? A jo, F-ko! To je pravda, Mitchell, teda pane Ironsi, ale bohužel už tu ruku nechci. Je vaše totiž. Já ji vracím, pane Ironsi. Tady máte, pane Ironsi. Bohužel tu ruku nedrží. No, to je taková škoda, člověče. Taký záporak, co je hraný Kevinem Spaceym a dopadne takhle blbě, no. Tak rychlý konec pro něho. Žádný boss fight na pěstí, no. Škoda, no. To v té době jsem litoval. Irons gave me a second chance, and I gave it back. He thought he could solve the world's problems. If he did have the answer, he took it with him to the grave. But he was right about one thing. This wasn't the end. It was just the beginning. Takže jste viděli konec hry, já teďka nevím, jestli jo, ještě něco je, člověče, obrázek jenom, já myslel nějaký filmeček, no. Jenom ten jeho konec byl taky rychlý, člověče, najmeš tam hollywoodského herce, super extra třída v té době, a pak ho necháš takhle zlikvidovat, no pravda, že Kevin Spacey by se, mi ta hra spadla. To je jedno, lidi, ona ta hra spadla, lidi, ale to je víceméně jedno, jako. Ono to spadlo, to je víceméně úplně jedno, lidi, protože, hele, upřímně by to stejně šlo do menu a konec hry, no. Takže bych stejně šel pak ven nebo tak, to nevadí lidi úplně, jako, protože já jsem to stejně chtěl vypnout, no tam stejně asi nic nebylo. Takže my to teďka rychle ohnutíme, no, do té hodinky, takže klady jsou zábavné mise, ty jsou opravdu zábavné, jako ve smyslu, že
Každá je jiná, buď tam máte ten oblek na konci, co byl ten tank vznášející, ne, vznášející se motorka. V žádné misi se v tomhle díle nenudíte. Připomíná, hele, člověče, tohle dělal Infinity, to nedělal Infinity Ward, ale nové studio, člověče, úplně nové. A úplně jak kdyby to dělal Infinity Ward. A třeba jako, jo, Ghostu bylo to taky jako takhle udělané, ale já nevím, já jsem se nebavil jako u toho Ghostu, nevím. A to taky snažilo být takové různorodé. A tady se to povedlo, tady ten mix těch zabavných misí byl luxusní jako. I pak se mi líbilo jako klad gadgety, mi se líbilo tahle budoucnost, i když jako mohlo by tam být více robotů jako a strojů, když to je za 40 let, ale líbilo se mi ty jejich vychytavky jako chytré granáty, ty označující se granáty, ta 3D útočná puška sice byla taková, nebavila mě, ale bylo to hezký, ty exoskeletony byly super a dobré gadgety, nebo třeba ten gadget, jak jste to dali ke zdi a takhle vám to ukázalo nepřátelé a vy jste tak prostříleli a více těch gadgetů, třeba ty, jo, ty magnetické rukavice, taky super. Jinak další kladě exoskeleton, to je největší přednost tohoto dílu, ten exoskeleton je super, ale já bych v reálu chtěl mít taky takovou věc, protože, hele, já si myslím, že to je lepší než kybernetická ruka, protože no, to by, kdyby to bylo jak Deus Exu, tak by vám museli uřezat ty ruky a nohy a dát vám kybernetické ruce a nohy. Což jako ztratíte svoje ruce, ale takhle vám to posílí jako prostě, jako že můžete dělat větší skoky, může vám to jakoby, můžete víc nést nějaký náklad a tak unesete víc jakoby nákladu a třeba výzbroje a ještě třeba to, hele, třeba jaký surdžejnice, tam je hlavní postava invalida na začátku a má exoskeleton a pak normálně chodí jako a to právě ten exoskeleton bude snad v budoucnu lidem, co mají, jako nemůžou chodit nebo jsou nějak ochrnutí, jim to pomůže chodit, takže budou normálně chodit. No a pak poslední přednost je Kevin Spacey, která je trochu slabina v tom, že člověče, je super, že tam najeli hollywoodského herce právě, že je to super, je to spolu ještě jeden záporek hrál hollywoodský, no úplně ne hollywoodský, hrál Hra o trůny, právě Infinite Warfare, ten Kit Harington. Harington, nebo jak se to říká, ale ten byl hrozně slabý, člověče, ten záporek nebyl špatný, hlavně proto, že ho hrál Kevin Spacey. Ale Kit Harington, ten záporák Selene Koch se jmenuje, což byl generál té flotily, tom Infinite. Člověče, ten záporák byl slabý. Vy jste ho viděli snad jen dvakrát přes nějakou audio, nějaký prostě hologram nebo co, nějaký interkom a pak na konci jste ho zabili. Ani nebyl s ním boss fight, bylo to jak tady s Kevinem Spaceym, ale snad ještě horší. Jako, ale, ale víte, co mi mrzí, že tady ten herec hrál tak blbýho záporáka, takový klišovitý trapák mi přišel, jako takový prostě klišovitý záporák. Tady měl zajímavé důvody, třeba nejsem monstrum, nezabiju tě, to mě docela zaujalo, protože normální klišovitý záporák by to udělal, on to neudělal, což mě jako zaujalo. Ale stejně jako, já si myslím, že kdyby ho nehrál Kevin Spacey, tak ten záporák by byl, že bych si říkal, pane bože, to je trapný záporák, za kterým není ani boss fight. Takže tak no, toho záporáka právě vytahuje, že ho hraje Kevin Spacey, ono to právě bylo založené, že ten, jak se to říká, ta propagace v době, než to vyšlo, že v kampani bude Kevin Spacey. Takže tak, záporák herní doba, jako tenhle díl by mohl být delší a kdyby byl delší zase, tak by to možná trpělo právě ta různorodost těch misí, že by víc to natahovali a možná by tam byly víc takových vatových misí, co by nebylo zábavných, takže možná je to dobře, no. Ale stejně bych si další dvě, tři mise dal, jako. No a quick time eventy, to je zápor, já mám pocit, že to je poslední díl, kde quick time eventy jsou lidi, oni už pak snad už nejsou v té sérii, mám pocit, že Black Ops 3 se mi neviděl a Infinite, možná Infinite si je pamatuju, člověče, já nevím, ale jsem rád, že tohle už není v herním průmyslu minulé generaci, ne té PlayStation 4, Xbox One, ale v té předminulé PlayStation 3 a tak, to nějak začalo nějak v 2007 a v té době to jelo celou generaci, že jsem furt musel něco mačkat, to je hrozně otravný, hlavně když hrajete hru God of War, máte boss fight a dáte mu hapečka dolů a pak musíte dělat znova, protože, hele, dáš mu hapečka dolů a musíš mačkat tyhle tlačítka, hali co.
uděláš to blbě a musíš třeba půlku bosajtu dělat znova a máš život ten, co máš aktuální. To je úplně blbina, protože to už přestali dělat, ta minulá generace je teďka taky. A zbraně mě v tomhle díle nezaujaly. Já nevím, mě ty zbraně vůbec nebavily. Infinite Warfare se mi líbilo, že my jsme používali balistické a naši nepřátelé Marťani používali už energetické. A prostě mě víc bavily ty zbraně v Infinite. Ale tady i Ghostům možná víc bavily ty zbraně než tady. Tady já nevím, čím. Či na budoucnost mi ty zbraně připadaly za 40 let budoucnost, za 35 let. Já nevím, byly docela jalové. Takže tak, to je všechno lidi, já vám tenhle díl doporučuji, dávám teda tenhle díl, jako myslím, tuhle kampaň tohoto dílu doporučuji, dávám 8 z 10, tenhle jako díl se mi líbil jako kampaň. Jsou horší díly, třeba Ghost a Black Ops 3, jsem pochopil, že tam jsou nějaké bláznivé věci, takže prý je to nejhorší kampaň ze všech dílů. A doporučuji teďka to určitě koupit levně, ale Activision má takovou politiku, že jejich starší Call of Duty jsou hrozně drahé. Vím, jak jsem na Steamu nedávno viděl, člověče, Call of Duty Modern Warfare byl ve slevě, stál nějak 10 euro a zlevňovali ho z 20. Ono, ta jich cenová politika je hrůza. Typu, že tohle stojí třeba ještě 30 eček a dají slevu třeba 20. Já vím, je to šílené, je to 6 let staré Call of Duty, kde nikdo nehraje multiplayer, ale oni vám dají takovou cenovou politiku, jako já to nechápu vůbec, jako, proč to tak mají. Protože vy to koupíte, pak zjistíte, že můžete hrát jenom kampaň a multiplayer vás nebaví, protože tam může málo hráčů, takže tak. Doporučuji, ale nějak si to koupte ve slevě nějaké takové, víte, jak, ale ty slevy, no, nebo přes taky šedé trhy bych to nedoporučoval, ale tam je to také levnější, ale ty šedé trhy jsou takové ošemetné. Buď ten klíč dostanete, nebo dostanete nic, jako, nebo vám to pak nějak vypnou tu hru, nebo jak to, já se v tom nevyznám. Takže doporučuji 8 z 10 telekampaní k multiplayeru a exozombíkům se nebudu vyjadřovat, takže tak. Takže děkuji, že jste zhlédli tuhle krátkou sérii z Call of Duty Advanced Warfare a děkuji za odběry, komenty, lajky a podporu. Jestli máte nějaké rady nebo připomínky, tak to prosím vás napište do komentářové sekce pod videem. Budu rád za jakýkoliv feedback a ta optimalizace mi přišla trochu divná. Chlema to jelo blbě. Já jsem první 4 díly to měl na extrémní. A ono to bylo takové divné. Dalo by se říci, že Assassin's Creed Syndicate jsem měl nastavené na velmi vysoké. Graficky to vypadalo stejně, lidi to sekalo. Pak jsem to dal na vysoké, vypadalo to stejně, nesekalo to. Tak chápete to, jako co ty velmi vysoké nastavení dávají, jako když ta hra vypadá graficky stejně. Tady taky. Měl jsem extrémní, hra vypadala stejně. Dám, no hele, mám extrémní. Hra vypadá jakž tak, jako. Pak dám vysoké, jak hra vypadá úplně stejně, jako jaký byl v tom rozdíl, akorát, že to vycekalo, jako. Takže to je všechno a já vám děkuju za všechno a uvidíme se asi u jiné hry nebo u nějakého jiného Call of Duty. Já bych si teďka čověči dal buď to Black Ops 3, kterou musím zakoupit, nebo někde vyhrabat Infinite, ale to bych musel na PlayStationu. A já ho vlastně pak prodal, ten Infinite. Tak já to, no ten Infinite není drahý. Na ten mám větší chuť, ten je snad již lepší v kampani mi přišel. Takže to je všechno a naprosto nazdar lidi.